Zdraví vás Smarteru dalšího pokračování pátku 13. V dnešní epizodce si dáme jednu hru za Jasona, taky nějakou tu hru za přeživšího a samozřejmě, pokud přeživší dobře kooperují, tak to Jason má kolikrát hodně těžký. Takže jdeme na to. Šance tu opět je. Yes! Výborně, takže si zahantíme za Retro Jasona opět. Už se nemůžu dočkat. Tak, a kam pak se portnem prvně? Samozřejmě musíme ošéfovat phone box. To bude asi první věc. Ah, who is there? A já potřebuji ten phone box ošéfovat, takže... Počkej, kde je? Aha, já jsem se portnul docela blbě. Nevadí, zničil jsem energii alespoň. Jo, dobrý, tady nikdo není, radši zdrhli. Tak jo, tohle by bylo. Teď. Hodíme pastičky. A ta je hozená hodně blbě, ale OK. Teď rychle musíme ošéfovat auto. Oh, dobře mě trefil. Nice hit. Ježišmar, já jsem zmáčkl R-ko. Nemůžu si to nějak vzít. Do prčic. No, každopádně... jednu dáme sem. Někdo je tady uvnitř. Já nevím, jestli nemám spíš mrknout k tomu. OK. Sorry, man. Tak, dobře, jeden kill, velmi důležitý máme. Teď rychle k autu druhýmu. Tak. Tady dáme pastičku. Pak dáme pastičku k benzínu. Aha, tak prej nedáme. Každopádně nějaký hluky jsou tady tímhle směrem. Co tam je? Nějaká energie dole, dobře. Zkusíme se sem portnout. To nic tu nevidím. Co chlapci, kde pak jste? Teď je to zase směrem nahoru. Tady k autu. Teda, vy si se mnou hrajete. Vy si se mnou pěkně hrajete. Na, tady jsou. Knock knock, who is there? Knock knock. Go kill. It. I hunt you down all. Let's
Dammit. Já nevím, jak to, že jsem ho nemohl zabít na cestě, když je tady hromady, ale hromady místa jako. Dammit. Can we not try just to be friends, Jason? Follow me, Arma. Ha, you missed. Oh, you hit me. Not now. You will die. Kde to bylo? U auta, ne? Jason, I'm sorry, but we need your car. Bitch, come to me. To je blbý. Oni zavolali Benga a mám docela málo času teď. Alright, I surrender. No, you will die. I love you, Jason. Tak jo, teď jen musím najít všechny. They deserve to die, Jason. Make them suffer. Tady se to nějako pohybuje, musím si vzít kudličku. Sakra, tady je nějaký pohyb. To je divný, tady nikdo není nikde. A ještě jich žije docela dost, myslím, že jsem zabil jenom dva cápky. No, oni jdou lesem. Jdou na cestu. Já si myslím, že jdou po cestě. Já si myslím, že jdou po cestě, dámy a pánové, a já jim jdu naproti. Zkusím jít sem konc. Fuck! You will die. Teď to help, guys, help! You will die! Damn it! How many knives you have? Follow. Jason, it was me. I was the one who called the cops. No. Take me. No. Yes, take him. Jason, find them, kill them. Yeah, just run. Damn it. Really? Don't let them. Tohle je špatná hra, dámy a pánové. Tohle je moc špatná hra. Sakru, tohle se mi nedaří. Motherfucker. I'm
I'm sorry, Jason. Okay, I know where they are. Okay, it's okay, it's in the right direction. Right exit. No, Jason, no! I hate you. No, Jason, it's me you want. Die, bitch. No! Stay! Okay. Die. No tak hodně mi jich uniklo, no. Ty policajti. Tebe ještě dostanu, Jarvisy, ty vole. Well, that was close. Die, bitch. Your heart is mine. Ah, someone leaves. No. I escaped, but I didn't. Tak tohle se nevyvedlo, dámy a pánové, úplně podle mých představ. Byli sehraný, no, hráli spolu a to je ono, no, oproti Jasonovi docela platí. A něj strašně nožů, ale nazbíraných, to bylo úplně příšerný, fakt. Někoho grebnete a boom, kudla. No, nevadí. Takže je tu šance. Bohužel. Is that real? This can't be real. Tak jo, co pak tu máme a nemáme? Tady nic. Tady obrovská místnost, mačeta. Baterka. Ty brďo, mám baterku, nekecej. Takže ju hned chňapnu. I've got battery. Mapu vemem, přestože ji máme. To ničemu nevadí. No jako dívat se tady po té místnosti, nevím jestli má smysl. Ale jo, má. Aspoň to tady pořádně prohledám. A ještě se myslím nebyl. Kde jsem nebyl? Všude jsem byl. Tak jo, kde máme auto? Tady, super. Takže jdem ven. No, neměl bych moc běhat. Budu opatrně, kdybych uslyšel nějakou záhadnou hudbu. Tak jo, jdem opravovat a hlavně to neposrat. Do you have gas? Fuck you. No, I do not. Tak jo, baterii máme. Tady je otevříno, což je... na dvě věci, ale zdá se, že máme Jasona tady. My god, why you go there? Leave. No, tak to je ten barák, kde jsme byli. Hey, bro.
He's a nice guy, just talk to him. Tak jdeme jinam. Ať si to tam užijou blbečci. Trošku soulujem, já vím, ale tak jako... whatever. Listen, there's been a change of plan. Drop your shit now. No dobře. Trošku jim chlapcům nevěřím, že by tady neměli benzín, nebo že by to neprozkoumali. Aha, to je two seat. Nevadí, že je to two seat. Když najdeme benzín a klíčky, je to úplně fuk. A počkat, baseballku si možná vemu. Najít jenom klíče, no, to bude trošku problém. Samozřejmě Benal by to chtělo taky, ale... oho, počkat, aha jo, to svítí benzín, to nic. Nejlepší je, že oni z téhle oblasti vezmou benzín a odnesou to tam k tomu autu druhýmu, jo, to je jako... to nepochopíš. Hey, Ken. Whoa. No, zdá se, že tady je klid relativně. Tak, tady něco nechal, noží. Come on, Jason. Take the shot. Man up and come up here and take the shot. Who's the killer on? It's on me. Where are you? Up by that blue car? Up, yeah, up by the lodge. The three houses up at the lodge. You need gas. Yeah. Oh shit, you think you're shifting towards me? Oh, no, I think you teleported away. Pretty sure he's right near me. Yeah, might have teleported. Yeah, well, though. Better we. No, nevím, jestli tady něco najdu. Tady už je to podle mě vybrabčený. Jo, nebyl jsem tady? Nebo jsou ty baráky tak stejný? Bez tak jsem tady už byl. He's not by me anymore. He is nothing. Tyjo, tady je bugnutá snad ta skříňka, nebo já nevím, ale... oh, he's at the lodge now, he's at the car. Yeah, I know. Anyone have fuser? Fucking rich, I do so. No, mohli by se zavolat třeba Bengáči, to by bylo jako do... I've got keys. The force seat has its fuel already, it just needs a battery. I got this one myself. Yeah. Has he trapped the car's front so we can't put the back? Has he? Tak jo. So he says. Let's go get him. Cheat. He died. Is he grabbing there? Hello? You seem good. Jason's coming, you better run, man.
Yes, it's coming. Yo, yo, Jason. I've got keys. Can you hear me? Can you hear me? I don't know. Yeah, spray, no. I'm sorry. Where do you want me to meet you? Jason, take me down. I really want to use that. We're still like up a bit of the lodge. Mulder needs healing spray right now. He's limping. I have keys. Yeah, if he comes over in the afternoon. Right. Oh, nice. Mudler. Wait. If you want, do you have the perk wait and use it twice? If you want, I'll heal him if you want. No, I don't. How do I drop it for you? Z. Can you heal me? Hold on. Yeah, I'll heal you. Yeah, you can have it back. I have a perk wait and use it twice. Oh, shit, no. Oh, I don't need to put on this character. How did you not get fully healed there? Mudler. God, why'd it take two times to heal him there? You probably got hit twice. Thank you. Oh, there's a map over here in this thing if you need it, by the way. Ah, well, that one's fine. Shoot that heading towards one of the, well, in the middle of the map, so we can run to the police when we get you. OK, tak musíme jenom najít baterii. A mělo by to být relativně v pohodě. Wow, co jsem vyhodil? To ne. Mudler's not with us. He sure is not. You guys still in this house? You like this house, don't you? Right. You just can't let it go. Do you have a pocket knife in case he grabs you? No, Jason je tady. No, I have one, so I'll go in for it. If he grabs any of us, we can shoot him off anyway. I'm decent on you, I just got it last night, so... Ah, that's fine then. You got a perfect time for the double XP. Yeah, should we pick up this guy in this house? I guess, yeah, it's harder for him to get all of us. Yo! Come with us to see the cops, dude. Musíme být ticho. Cops are in 1 minute 40. Oh, it's Tommy as well. Need your gap with us, come on. Ty, on to tady likviduje všecko. What the hell is Jason doing? I have no idea. Probably gonna guess he's killing Mulder right now. Oh, we have to wait for another minute to find out which way the cops are coming from, either east or west. Hey, you just want to chill inside the house? Yeah, we're waiting until we find out. Oh, yo, murder. Okay, Jason, leave. Jason, leave, maybe to you. Hmm? Oh shit, he's here. I try to go to police. You shift in, shift, move. Oh, he got me. Shit, no! Tak jo, zkusíme jít semka dolů. Já to risknu na opačný směr. How could you throw about the window like that, man? Já to risknu na tuhle stranu, no. That was just buď mi to vyjde, nebo umřu. A já jdu obráceně, já suvem jméno. Jo. A jdu na správnou stranu, koukám. I wouldn't come out. No a docela dupu, no. To nevím, jestli je dobrý. Nazbíráme energii. Jako můžu ho hitnout, mám krekry. Takže tohle bych mohl přežít. Tak jo, uvidíme.
Fuck this. Tak jo, zdrhám. Run guys, I've got him here. Maybe I got it. Oh yeah. Tak jo, zandali jsme to. Bylo to těsný, ale je to tak no. Škoda tam té baterky, že se nenašla. No, oni jsou slepí, oni kdyby pořádně prohledávali jako domy, tak už by našli ty klíče. Já jsem po nich ještě prohledával barák a klíče jsem našel, že? Oh my god. What happened? No, tady si obere mrtvolku, to dělá dobře. Ten už tady může jenom čekat. Já jsem tady mohl v podstatě počkat, sakra, proč jsem to neudělal? Mohl jsem střelit světlicí do Jasona. Měl bych za to nějaký body navíc, a to je škoda. A ten je báj. A he's dead. That's fucked up. Oh shit. Oh. Oh. Forgot about that. Sejme v okně, ne ještě. Ježíš, tady se válí baterka. There is battery. Lol. To je jako vážně. Ale vidí na něj pěkně, no. Akorát musí zatnout dech. Boha jeho, fakt? Málo. I wanted to use the trap, but I couldn't be bothered. I am dumb. GG. I figured there might be a chance that you'd miss it, so... I just killed that, I was dead instead. Good game. Yeah, yeah. Brutalist. Yeah, dude, that's fucked up. You threw me out of window. I would have gone for the other two, but... the amount of time it would have taken to kill one of you. The other two would have gone for the cops anyway. So I'll that's my good boy. Yeah, just see them running in the distance. Come like, home, right in front of you. Oh no, yeah, just look behind me, right out the window. Like that hurt. Hit a fucking twig, dude. 2003, yeah, did you? Doufám, že se vám tento díl líbil, pokud ano, nezapomeňte dát palec nahoru, vpravo dole budete mít okno s odběrem mého kanálu, pokud chcete vidět víc mých videí, vpravo nahoře playlist na celou tuto sérii a vlevo nějaký dvě hry, které jsem nedávno hrál, dole v popisu pod videem odkaz na moji facebookovou stránku a na stream. Tímto se s vámi loučím a u dalšího pokračování pátku 13. se budu těšit. Čau.